Tak ahoj, já jsem Peter a toto je jedna z posledních prednášek před ubytkem a bude o hubnutí. Tak se připravte, jo? A co je mojím cílem? Jo, mojím cílem tyhle prednášky je zbudit váš zájem o téma, protože to je téma víc než 500 milionů lidí na světě trpícím diabetem. A v práci, kde sedíme na těch zadkoch celé dny, a se to už pomaly nedá ignorovat. Jo? Proč já mluvím na tohle téma, když jsem jako laik? Je? A to je proto, že jsem poměrně netradičně zhubnul skoro 50 kilo. A chcel bychom se o tuto zkušenost podělit, protože může být užitočná jak vám, pokud řešíte váhu, alebo vašim známým. A chcel bychom vám říct vlastně věci, které mi fungovaly a které tak můžete jako prakticky využít. A pojďme rovno na věc. Tohle to je můj graf hubnutí, modrou čárou, jo? Začal na 139 kg a skončil na 90. A celé to období hubnutí trvalo 7 měsíců. Co na něm bylo netradičné, bylo to, že jsem nechodil do fitka, že jsem nemal nastavený žádný intenzivní trénink. Co bylo zásadné, byla změna stravy. A to přesně, že jsem zavedl prerušovaný půst, jedl jsem jedenkrát za den, a to stravu s nízkým podílem sacharidů. Těž známo jako keto diet, ale prosím, nemilte si to s nějakým ketofitem, žádnou stravu v prášku jsem nejedl, jo? Taky nejsem. Jo? A v čem je ten trik? Když jete jedenkrát za den, tak si nastavíte dostatečnou kalorickou restrikci, protože prostě do seba tolko nenarvete toho jídla, abyste to jako udělal. Jo? A hlavně nemusíte počítat žádné jako gramy, jo? A víte, toho jídla. Prostě se najete doplna. Jo? A druhou věcí, tak ta nízkosacharidová, alebo takéto dieta, vlastně prepne vaše tělo do stavu, který se volá nutriční ketóza. A v tom stave tělo zníží míru hladu. Je to adaptační mechanismus vašeho těla. Jo? A čo je vlastně zásadné, že zníží tu míru hladu? Jo? Protože máte kopu jiných diet, které vlastně nikdo nevydrží těch 7 měsíců. Jo? A vy se chcete vlastně udržet v tom stave, té nutriční ketózy, co možno nejdýl, a vlastně to vydržíte. Jo? To je ten trik. Tak mu jako by mohla napadnout otázka. Petr, tak jako... Tak si vyhodil ty rychle cukry a jak si myslel teda v té práci, jak ti to tam šlo s tím mozkem, jo? A odpověď velice dobře, jo? Protože v té nutriční ketóze tělo začne produkovat ketony, čo je vlastně taká, jako keby taká malá náhrada cukru. A vlastně ten dopuje ten mozek, jo? A vlastně máte tu energii vlastně po celý den. A to se například odrazilo, když jsem například vstával ráno, tak jsem byl úplně jako odpůčatý a nepotřeboval jsem žádné kafe, jo? Ty ketony je vidět na tomto grafe tou červenou čárou. A je vidět, že nastoupaly za několik dní. 4-5 dní. Jo? A těch 4 a 5 dní je na tom celom jako nejtěžší. Jo? A chtěl bych vám vlastně říct, vlastně co od toho čekat, těch prvních pár dní. Tak poprvé budete mít hlad, to je jasný. Jo? A já jsem mal hlad, že bych žral i kobrce. Jo? Potom začnete víc močit, protože jak tělo spálí všechny zásoby cukru a glykogenu, který na seba váže vodu, tak aj na tom grafu je krásně vidět, jako ten prvý modrý sešup, jo? A to je vlastně ta voda, které to vaše tělo dá pryč. A takisto jako s to vodou vyloučí prostě nějaké minerály. Takže je dobré vlastně ty minerály doplňovat vodou, ale teda minerálkou, jo? Vlastně po celý čas. No a potom posledním z toho hladu můžete být podrážený, takže vlastně pro dobro všech, pokud s tím začnete doma, tak je dobré tu rodinu jako poslat pryč za babičkou, aby vám prostě před týma očama nežrali, jo? Jo. Tak. To je ta kocka všetko, ale jako, to je na tom to netradičně, ale chtěl jsem vlastně jako ukázat na to, kde jsem před tým robil chybu, jo? Já mal prostě váhu poměrně jako velký problém. A můžeme si to ukázat na takéto zjednodušené rovnice metabolismu, jo? Můžeme to čítať prostě zprava, že prostě zmena vo váhe je nějak ekvivalentná prostě v príjmu alebo výdaji v kaloriích, jo? To znamená, že keď zhubnu na váze zistím jako kilo, tak to se nějak odrazí jako v tých vydaných jako kaloriách.
Čo je ale problémom tejto rovnice, že na rozdíl od váhy, ktorú vieme pomerne dobre zmeriť na váze, jo, tak tie kalorie zmeriť neumím ani tými skvelými náramkami, fitness hodinkami, proste vyzářené teplo nezmeříte presne. A druhou věcí, to, ktorú si ukážem trošku později, je to, že to prostě house numero. Že to tělo má různé adaptačné mechanizmy, které vlastně to měření absolutně znehodnocují. Takže prostě ta rovnice hodně dobře funguje jako zprava. Ale zlava, keď ju čítáte, že keď jako vydáte 400 kilokalorií, že odrazí se to na změně vo váhe, odpověď je niekedy. Jo? Tak. A vlastně, jak je to vlastně to počítání těch kalorií netriviálne, si můžeme ukázat na takomto zjednodušenom případu s termoskou, hej? Máte termosku, do nej nalejete liter prostě vriacej vody 100 stupňov, zavriete a necháte ju prostě odloženú prostě někde v pokoji a ona vychladne na 20 stupňů. Takže vlastně termoska ztratila 80 kilokalórií. A otázka je, zmení sa aj váha tej termosky? Odpovede nie. Jo? Takže vy vydáte 80 kilokalórií, ale nestratíte váhu. Jo? Protože nosičom váhy jsou ty atomy v té termoské. Ale ty termosku neopustí, protože máte tam to víčko. Jo? A vlastně ono by to opustilo vo formě páry, kdybyste to mali otevřené. Jo? Takže vy můžete ztrácat kalorie, ale nemusíte jako hubnout. Jo? Protože tam může být nějaké regulačné mechanizmy, které vlastně brání tomu tělu ty atomy toho uhlíka a toho kyslíka vlastně vám jako vypustit ven dýcháním. Jo? A tak jak je to teda u toho těla? Jo? Má to tělo nějaké také regulačné mechanismy, které brání tým atomům von? Odpověď je ano. Ale je to zase komplikovanější. Jo? Takže pojďme se na to jako kouknout. Tady je vlastně taký velmi zjednodušený graf toho, čo toho celkového denného energetického výdeje. Jo? Koľko tých kalórií spalíte za deň. Čo je dôležité, ten algoritmus, ktorý máte ako v tom mozku, ktorý to riadí, sa snaží spáliť stejné množstvo kalórií za deň. Čo je strašne dôležitý fakt, ktorý sa nám bude za chvíľku hodiť. Vlastne ten total energy expenditure si môžeme rozdeliť vlastne na 4 časti. Prvý z nich je BMR. A to je vlastne basal metabolic rate. To sú vlastne ako keby kalórie, ktoré telo vyžiari, to je teplo, jo? Ktoré vyžiari, že vám funguje mozog, teče krv, bije srdce. Jo? Proste je to basal metabolic rate, jo? Proste, aby ste proste žili. Potom je tam TEF a to je vlastne složka, že to telo vyžiari nejaké kalórie, keď jíte. Jo? Takže jíte pravidelné, takže to je pravidelná složka. Potom je to NEATS a to sú vlastne ako non-exercise activity thermogenesis. To je vlastne hociaká aktivita, ktorú deláte, ale není to cvičení. A je to napríklad, že jdete do obchodu, alebo že si na prenáške nejak poklepkávate nohou. Jo, proste sú to veci, ktoré za ten deň ako udeláte, ani poriadne o nich ako nevíte. No a tá posledná složka je EATS. A to sú kalórie, ktoré vlastne to telo vynaloží pri cvičení. A keď si všimnete tady, je to 5%. Toto je u průměrného člověka, který si raz za čas jako vyběhne. Jo? U sportovce je ten poměr trochu jiný. Jo? A tady jako narážíme na pár jako věcí. Jo? Že poprvé, že strašně poceníme, jak to jít je malá čas a to by je má obrovská. Takže prostě raz za čas prostě jako vyběhnout vonku nestačí. Jo? Vůbec nestačí. A druhá věc, že BMR je variabilní. Není to aditivní. Jo, že prostě je to nějaká fixná část. Ono se vám to mění. Například, povíme si, že chcem někdo zhubnout a nastavím si taky ten silový trénink. Jo? A co se může stát? Nemusí se to stát vždy, ale co se může stát? Že ten BMR se zmenší. Protože, jak jsem říknu, tělo se snaží za den spálit přibližně stejné množství kalorií. A keď vy si přidáte nějaké navíc, tak ono to začne kompenzovat. A kompenzuje to tím, že zníží to BMR. Například do těch 300 kalorií. Jo? A to znamená, že to tělo začne méně seba opravovat. Vy začnete být unavený, začne vám být blbě, jo? A znižíte svoje nic, protože už do toho obchodu jako nepůjdete prostě pěšky, ale půjdete tramvají. Alebo vlastně stopněte doma také ty běžecké pásy, které jste si kupili na firmu pod týma, na firmu kupenými polohovacíma stolama a sedněte si na tu na firmu kupené ergonomické židle. Jo? Taky se vám to může stát. Jo? Takže čo je jako zásadné, je, že pokud chcete jako efektivně zhubnout, vy musíte tělo přesvědčit, že je
správný čas na pálení zásob a nechcete u toho vlastně znížit to BMR rapidně, jo? Vlastně je to adaptační mechanismus, jo? Můžete si to představit, že nechcete vlastně minout všechny ty vaše Amazonní kredity, které máte tam a urobit ten downscaling, jo? Abyste vlastně, protože tělo bez té energie prostě umře. A ono se snaží agresivně chránit zásoby vo vašem tuku. Takže, koho by to jako zaujímalo viac, tak můžu doporučit knížku od doktora Funga. A kompletní průvodcem půstem, protože jíst jednoukrát za den nemusí být jako pro každýho. Jo? A dá se navolit různé varianty, můžete začít hodně zpomalu. Jo? A druhou věcí, kdybyste chceli vědět víc o metabolismu, co jsou to ty kalorie, nebo já nevím, že po fruktoze tlustnete víc než po glukóze, nebo víc o cukru, tak doporučuji vlastně blog moje ženy, která je lékař a která se vlastně metabolismem a jídlem zaobírá. Jo? A tady je její website a YouTube kanál. Toť vše, děkuji za pozornost a těším se na vaše dotazy.